Hele, najedli jsme se a teďka jdeme směr Poděbrady, jdeme do klubu a začne show. Máme tady, každý jsme si vzali desítku. Tobě stačí vyhrát 3 zápasy z těch 10? Ne asi. A když to vyhraješ, tak ti dávám 10. Jdeme se podívat, kolik je tady lidí, protože tam odsaď to vypadá, že je to fakt banger. Máte tady sáčky? Pan autobusník Jara Olach ze Superstar tady dělá bordel. Posprejoval sedačky ze zádu. Prosím vás, jeďte, prosím vás, klidu, mám dceru. Nevidíte, že je Jara Olach ze Superstar do p***? Hej! Nedělejte do něma nervy. No, kdo je Mercedesu? Kdo je Mercedesu? Kuba. Prej, tak jo, úvod není potřeba, protože tohle je úvod. Takže, Jaro, pojď sem, jsme v Mělníku. Jsme v Mělníku. Ne, jsme v Mělníku. Na náplavce, a to je strašná pecka, přijďte všichni, a ono to vidí, až to vidí, to bude. Potom takže to, co jste viděli, byla cesta, tohle už je současnost. Tady se úplně změní svět. Ne, nezmění se tady svět. Prostě tady bude jenom koncert a bude to sranda. Tak jo, koukejte dál. A dejte mi vědět, jestli vás baví tyhle vlogy ze shows, protože chci tyhle vlogy ze shows dělat častěji. Pocem. Rolex je na střídačce. Ne, počkej, pozdrav lidi. Ahoj všichni, vítám vás u nového vlogu. Dobré, a já prý, čau lidi. Rolex už je zpátky ze střídačky. Ahoj, zdravím vás všetky. Rolexi, řekni něco, z čeho lidi budou mít radost. Ľudia, radosť budete mať z toho, že v srpnu, august, dávam vonku nový klip a potom v Praži, ve videu, sa rozpovídam o tom, celom klipe. Na čo toľku? Na čo toľku. Buďte pripravení. Dobre. Pre, ja neviem, kto to je, ale chce taký. Obrovské bodo pro Refuel! Prosím, chci se dívat, tak se to nezasínaj. Koukáme na tebe, nic víc mě nezajímá. Míjíme se pohledama. Jediný, co chci vědět, je to, jestli jsi sama. Krásná dáma, ověšená beauty doplňkama. Gucci, Fendi, Prada, Gucci, Fendi, Prada. Nemůžu tě, baby, na vteřinu dostat z hlavy. Chtěl bych vědět u tebe, snad myslíš na to sami. Chtěl bych se mít malý, co maluje tvý dělo. Stejně jako štětcem obrazy Michelangelo. Jdeme se podívat, kolik je tady lidí, protože tam odsaď to vypadá, že je to fakt banger. Takový room tour po party. Počkejte. Vítejte v Čechách, to je ta krásná zem. Na každém rohu to tady smrdí zemanem. Až to uslyšit dobrý hop, pošlete s tím toky hop. Tačuje ti píská, vláda hopy hop. A měli, pojďte všichni se to. Jste rodina show! Zbývej, to nebude zábava. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's be free. Narabam, narabam, zavíráš mi místo stavu. Všechny ty drogy
cigara, potom je mi pravdu, to tělo na mě točí, nic jedna na druhá, pomalý cigara, cvičí se než odejdu, ale já ještě nejdu pryč! Hlad? Já mám brutální hlad. Nechci dělat reklamu zrovna McDonaldu, měl bych stát u něčeho zdravýho, třeba stánek se zeleninou, ale už jsme tady. Řekni, jestli dáš papriku. Tu zrovna nemusím, ta se mi napíná. Bude legendární jako. Jaro, já čučej ve slipech, hej. Proč si dej ve slipech? Jaro, řekni, proč si ve slipech tady. Protože to je život, bráško, a život ma naučil žít takto. Promiň. Našli jsme tady nějakýho zápasníka. Hele, tamhle kluk má kimono. Pane, počkejte, pane. A to je kimono nebo co, to je farer nebo co to je? Je to až moc prostý slovo, nejsem schopný to vyslovit. Pohodička. Okej, pane, nebudem dělat, že to nebude. Kurva, neříkej mi pane, začínaj mě s tou bolet záda. Rej, chudák záda. Ukaž jenom tu nohu. Pohoda. Já to jsem nikdy nevěděl. Spadla na mě 600 kilová deska. A co jsi dělal? Byl jsem na brigádě. Na brigádě, 600 kilo. Takže, hlavně, že žiješ. Jo, mnoho chybělo, prestačilo vejš. A buď bych tady nebyl, a nebo prostě, víš jak. Ne? Jo, ty, tak hlavně jsi přežil, ty jo. Jo, dík. Možná s tebou ještě teda fotky. Jo. Rej, Riku, bude to dobrý, jo? Kámo, je mi horko jak větr, čo? To je špatný. Proč je kurde horko? Protože je okolo ní hodně lidí. Jako, je fakt, že se bál to, ale tohle ne. Máš normální? Tak normální. Musím fungovat. Zavolej Benga, jdeme to zabít do klubu. Zavolej Benga, jdeme to zabít do klubu. Ruce na hlavu, bude se střílet, tratatata. Žík je, pojď. Zavolej Benga, jdeme to zabít do klubu. Info je jasný. Stejně jako minule jsme teďka v Poděbradech a jelikož show začíná asi za 2 hodinky, tak jsme si řekli, že si dáme nějaký jídlo. Zdraví! Řekni mu, proč nemá roušku. Počkej. Řekni mu, ať nenosí roušku. Proč nenosíš roušku? Já jsem očkovaný. Ale počkej, ty jsi očkovaný na ebolu, neznamená, že nemůžeš nosit roušku. Vlastně natočit. Jaro, dneska je s tebou tady i někdo, kdo je cute. Bráko. Já nevěřím, že je dvojka. Já se podívám na tebe a na ní, hej, to vůbec nedává smysl. Já taky ne. To nedává vůbec hej, já to taky nechápu. To vůbec nedává smysl. Kdybyste měl někdo hlad, tak mám slevový kupon. Tak mi to tam na bouchej, jo? Happy meal. A já, prosím, pane, mohl bych jednu slevu. Do 6, bráško, od 6 až pro tebe. Takže bych tady počkal do 6? OK. Tak jo. Ale dojel bych pak jenom se podívat na kluky, jak rapujou a tak. Jo. No on tady ten člověk, pojď sem. Doktor. To je Jara Ola. Pánové, tu písničku. Pánové, jestli byste chtěli v životě udělat nějaký kozy, nebo prostě plastiku nosy, nebo tohle, všechno máme. Všechno připravujeme, originál všechno vyčištěný a tak, takže nebojte se toho, je to tam. Dejte říkám. A fakt to tam. Jo, dejte to tam, prosím. Takže prosím vaše objednávky. Jo, zápět. Děkujeme. Nejlepší objednávka v životě. Takže takhle pro vás, jo. Jo, ne, tam to bylo super. Děkujeme. Jsem jako specialista přes Happy Meal, protože jsem jich už koupil tak 300 tisíc. Moje dcera žere jenom Happy Meal, nic jiného nežere. Jaro, ne, jsi prostě dobrý táta. Napiš to do komentářů, Jara je dobrý táta. Prej, a já už se jdu najíst, jo, tak pa. Prej, jsem si koupil jídla, vůbec nejím. Miláčku, jíst budeš nebo ne? Hele, najedli jsme se a teďka jdeme směr Poděbrady, jdeme do klubu a začne show. Rolexi, víš, jak to tady vypadá? To já právě nevím. Jak kdyby jsme jeli turbem, po cestě jsme si dali pizzu. Jak to tam myslíš? Myslím to, že tamhle je turbopizza.
A ty lidi, to nebylo vtipný, já říkám, když to řeknu, jak to je kupa vtipný. A jak byl? Vám jenom chceme ukázat, že Erik fakt maká na 100% a je tak vyčerpaný z toho všeho. No pojďte, uvidíte sami. Můžete nám len hovorit na otázečku? Pan Erik. Iba jednu. Pan Erik. Some directions to get to you, to get to you. Ain't gonna waste my time. Erik už přišel, ale je vidět, že má od začátku nahnáno, takže volá kamarádovi, jakou má hrát taktiku. Erik, tohle chci mít zdokumentovaný, že jo? Já pojedu tohleto taktiku teda a dám ti pak vědět s výsledkem, jo? Takhle to prostě vypadá hned na začátku, protože když víte, že na nikoho jako nemáte, tak prostě si zavoláte o rady, že jo? Protože už předem víte, jak to tak plus minus dopadne. Kámo, teďka mě trénuje po telefonu něco jako Khabibu vtáta, chápeš? Jako vítězství. Každopádně. Ta sázka byla taková, že prostě Práža slyšel, že hraju dobře, myslel si, že hraje líp, tak samozřejmě jsme pak dali nějaký zápasy, zjistil, že prohrál. To se vůbec nestalo. Hele, to vzniklo úplně jinak, to vzniklo na tom streamu, kámo. Ty jsi streamoval s Járou a řekl si, že v UFC, že seš nějak dobrý. Jo, no. No a já jsem říkal, hej, když z 5 zápasů mě aspoň jednou porazíš, tak ti dám bůra, nebo něco takovýho. Ty jsi na to odpověděl, že dáme 10 zápasů o 10 tisíc, ne? A to je fair. Ale ne, že musím vyhrát jakoby 10 zápasů, ale že stačí vyhrát 3x. Jo, protože on je tak strašně dobrý, že jo, UFC champ, jo, prostě si. Přiznal prostě hned před startem, že jsi horší, takže stačí 3x. Máme tady, každý jsme si vzali 10. Hlavy na hlavy. Tady jsou nohy na kotníky. Tobě stačí vyhrát 3 zápasy z těch 10? Ne asi. A když to vyhraješ, tak ti dávám 10. Jo, ale když vyhraju aspoň 5 zápasů, jak mi dáváš 20. Vím, že nevyhraješ, asi to nevyhraješ. Já jsem teďka mluvil, že s Khabibovým tátou, že jo. Česko-cigánský verzi teda. No, jdem hrát prostě. Dej, zkus vyměnit ruce, operace a tak. Easy, 8 sekund. První kolo. Vítězství. OK, ale dobrý, první z 10. Ne, dobrý, ale dobrý zápas. Zlepšil se od minule. A few moments later. Vracíme se s průběžným skóre. Eriku, kolik to je? Neřeknu to. To neřeknu. Verej, je to 3-0. Ale dobrý, v tom třetím zápase už se dostal do druhého kola. Tak pojď teď. A few moments later. Hele, stav je jasný, je to zatím 4-3, je to mega vyrovnaný, nedělám si prdě, to 7-0. 7-0, ale Erikovi stačí vyhrát 3 zápasy, že teoreticky, kdyby teďka 3x vyhrál, což jako, tak by furt ještě mohl vyhrát. Dobre, 10. Kurva, co tam dělám do p***e? Ale dobrý, ty vole, tak jakoby každý jednou nějak začíná, ale Conor taky vlastně vyhrál už na začátku. Chceš ještě hrát? No chci dodělat tu 10. Dojedem těch 10, jo? Tak jo. To je tohle.
Squeezy, motherfucking bitch. Ne, dobrý, dobrý, ty vole, jakože... Tam po několik... Třikrát jsem z toho do druhého kola, ty vole. Ale, hele, víš co, ale víš co, jsem rád. Víš za co já, že jsem na půl cigá. Prej, ale já s tebou rád obchodu. Díky, díky, dobrý biznis. Děkuju. Tak si jdu lehnout. Dejte mi aspoň odběr na Instagramu a na YouTube. A já prej, jo? Klidně mu ten odběr dejte. Ať máš čeho platit příště. Ale díky. Já jsem rád, že jsi došel, ale s tebou vždycky dám pokecama tak. Tohle to už bylo jenom taky jako dodatek, tam vidíme win streak 10. Potřeba si vydělat na ten čas, že jo? No jasně, jo, jo. Tak my jsme tak udělali, že Erik mi nechtěl platit, tak jsme řekli, že si o to zahrajem, no. Ne, takže tak, hele, potřebuji skoupit nový telefon. Půjčte mi nějaký peníze taky. Hele, tohle, dejte do komentářů vědět, jestli vás baví tyhle party vlogy a jestli chcete další. Jestli chcete další, tak tam napište, chceme party vlogy do komentářů. A to, že jsem vyhrál, tam nemusíte psát, to už jste viděli předtím, to bylo úplně jasný, že jo? To je, jak kdybyste napsali, že modrá byla modrá, ona furt modrá je. To je jaká modrá, říkám, to je jedno, byla červená. No, každopádně, dejte si přesně tak, jak chcete, pa, máme vás rád. Hele, jedna věc, protože jsme, nemohl jsem teďka hrát tu pětku, už mám tady doma třeba měsíc, ale protože jsme hráli, měl jsem s Erikem domluvený, že budeme hrát proti sobě ve čtyřce o 10 000, takže jsem nemohl, ale mám tady teďka měsíc PlayStation doma a dneska to můžu konečně rozbalit. Už ho neuvidíš, vole. Jo, ne, to musíš rozbalit, ty, to je tvoje potěšení, já ti nemůžu. Ne, jak ti potěšení. Jo, můžu to já? Hej, rozbal to. Jo, máme to úplně. Tu, dopustit tam nějakou dramatickou hudbu. Ty vole, co to je, vole, fizí, potem. Kájo, mě na to podívá. Kájo, máme... Prej, tak to jsem opravdu nečekal. To jsou volný sex. Ale to je černá, počkej. Ale to vypadá mega dobře. To vypadá pak jakože dobře. Aspoň to nějak asi ty všech, a peš? Dobrý. Je to s tebou. Hej, může... Pozor. Skoro mi zlomil nos. Doufám, že to tam bude. Je to tam. To byl sám, vole. Krz nosa, počkej, krz nosa, rychlo. Ten ovladač se mi nepovedl přímo. Oni mi tady dali i ovladač k tomu. No, tak to je jasné. Ty vole. Hej, no, už tam není. Tak to je poděl, kde jsou kably? Jo, tady, aha. Tady do bundy, jedna. Hej, jo, můžeš teda vzít jedno? Za kolik? Za trojku. Za, jakože když dáme s holkou trojku. Hele, jestli to můžu dát do vlogu, tak jo. Jo, jo. Tak co je, Liško? Na Patreon, vole. Dobrý, ale příště už jenom PlayStation 5, žádná 4, pa. Tohle už je fakt konec vlogu, jako opravdovej konec vlogu. To znamená, že ukončujeme. Finito. Konec. Ova, co ztratil.